My sme chceli, aby sa tu deti zabávali. Ja bych si přál hromadu zlata. Co se stalo v našem městě, děda Josef dostal balík velký jako svět. Kdo ho poslal, do nic nevě, malo to být překvapeně. A čo bylo dělej, a čo bylo dělej, to vám rozpovíme hned. Chlapci sa dneska všetci boja, ale dievčatá sú také smelé. Zátočné. No, a ty povieš, koľko máš rokov? 5. No, výborne. 6. 6. Už super. A tu 10. Tu... No, to už sú veľké baví. No, vidíte.
by bylo. Dokázali jsme to. A teď je čas na rybí prsty.